Michale, dlouho jste tady v Edenu překvapivě vedli do 60. minuty, jenže pak přišly tři vlastně rychlé branky a odjíždíte s prázdnou. Kde vidíte ty hlavní příčiny té dnešní porážky? Tak hlavní příčiny asi Slavia už pak měla velký tlak a tam byla penalta a po té penaltě oni, když dají góla, tak jsou v podstatě nezastavitelní a dali nám pak další dva góly a už to bylo samozřejmě těžký a my jsme se samozřejmě po tom gólu snažili, aby nepřišel ten druhý, bohužel přišel hned asi za dvě minuty nebo kdy a pak už si to Slavia dohrávala. Šlo něco udělat po té vlastně vyrovnávající brance na 1-1, šlo něco udělat lépe, jinak? Tak jako, nevím, já nevím, jak to tam bylo, tam to snad bylo z autu, že špatný aut jsme hodili a někdo to dával pod sebe, tam šel od nás někdo do skluzu a no, myslíte na 2-1 vlastně. 2-1, no. Na 2-1. Já už ani nevím, jaký. Jo, tam. Standardka. Jo, tam byla standardní situace a Friedrich, to máme osobní bránění a Friedrich byl sám a tam jsme si to nějak došťouchli sami, no. Vy jste otevřel skóre utkání. Překvapilo vás, že jste měl tolik volného prostoru po té standardní situaci po tom přímáku Martina Nového? No, tak já jsem doufal, že by to mohl trefit, že Golman to vyrazí a dobíhal jsem a povedlo se to, že se to odrazilo přímo ke mně. Dneska jste dostal kapitánskou pásku, takže oba dva s bratrem jste měli kapitánskou pásku na ruce. Byl takový dárek od trenéra? Jo, byl jsem za to samozřejmě rád. Je to taky pěkný, že jsem ji dostal a jak říkám, jsem za to rád. A co teď ten souboj s bratrem? Vy jste dal gól, ale Milan má 3 body. No, tak samozřejmě zase na tom líp jako vždycky. No. Díky moc za rozhovor. Není to.